Zejména tam samozřejmě opět nešlo o nic jiného, než pouze dát ránu. Again, your only goal is to make love. So then we go on to repeat practice, which you can repeat again and again. Kendem tam vzniká velmi efektní práce. Obou strany. Also, you could make computer games. You can make combos. No, hold with me. Ty vrásky přímo vybízejí k tomu, aby jsme si je takhle efektně předávali. Podcvičili jsme obě poloviny těla. Můžeme dělat takto vrásky nad hlavou. Indiana Jones, to je dobrá rozcvička po ránu. Combo baker. Ona to požene. Poskytnou motivaci. A vám kápí dělatí. A když už to máme jeden, hnedka můžeme navázat druhý. A doma. Například přeskoky biče. They also include other things among the whip cracks, like jumping over your whip. Nebo oboty těla. Wrapping it around your body. Wow. Které se dají různě vkládat. You can also, with enough skill, manage to make most of the whip cracks. To vypadá většinou nějak takhle. Ale může to tam vypadat nějak takto. Ta levá ruka mě prostě moc nejde. Znážu, jak se jedí bičem, střílí od cíle a raz. One whip, two targets.
udržel na místě. We are what you call experts, so please don't try this at home. Jo. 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 Ti muži mají své dny. Jsi je ferneta. Kam, že si kvá to předtím, aby to sedal. Like it's easy, I could do it. You can always do the shot. Yeah. Billy has the first aid kit, so all the matches can be tended to. Ale po hlase, vy jste to viděli. Jo, ale klasa.